Ahoj. Ahoj. A máme tady další díl léčení s panenkama. A tentokrát již třetí díl, Vitkačko. Jo. A dneska budeme léčit Aničku. Je to speciální díl. Anička Žíželková prodělá operaci mozku. Přesně tak, slyšeli jste dobře. Anička má vážný problémy, nehojí se jí rána. Kačenko, prosím tě, přines teploměr a změří teplotu. To je moc vysoká teplota. Sestřičko Natálko, připravte operační sál, prosím. A zatímco Natálka připravuje věci na operaci, Kačenko, ty musíš připravit krev, ano? Jo. Ukaž na kameru, jakou krev máme. Tohle to krev? Ano. Mám. A ty ji musíš teda zavěsit. To nebude jen tak, vy? Nebude. Dokázala si to. Super. Takže to bychom měli teda krev. Super. A tadyhle, jak vidíte, máte dokonce i svorku. Ta se dá popouštět, viď? Aby tekla víc nebo míň. Připrav pacientku. Budeš ji asi muset slíknout, kačíku, nebo ji necháš ty věci? Slíknu. Dobře, takže ji slečeme šaty. A jak vidíte, Anička má i ty rány docela propučelý, viď? Přes ten obvaz. Nyní dáme Aničce uspávací injekci. Dobře. Do zadku. A co s tím mozkem teďka uděláme? Kouknu se, jestli je v pořádku. Dobře, takže pinzetu a nůžky a musíš odebrat vzorek. Takže odstříhni kousek toho mozečku a dej ho do mikroskopu. Jenom fakt malý kousíček. Tak, odstříhni kousek mozku, ještě víc, rozevři nůžky. Tak, ještě kousek. A ještě kousek. Ještě kousek. Ano, už to máš skoro. Už to skoro máš, ještě kousek. Ještě kousek. Už to máš, no, ještě kousek. Jo, ale teďka to jen tou pinzetou. Tak. Ještě. To ještě. Tak. Do mikroskopu. Ježiš! Tyhle růžky už nebudu šahat. Tak. Ani ty se umíjou. To to nejde. Tak.
Co říkáš, paní doktorko? A už vím, co mám opravit. Dobře, no konečně, tak jdi na to. Není to jednoduchý, co? Ne. Hotovo. Tak můžeš mozek vrátit do hlavy, jo? Tak ho vem. Ne, ruky. Aničce zašiju. Dobře, ta rána se musí zašít. Je to opravdu velká rána. Hotovo. No, ta kačka krásně spravila. Krásně. A neutírem čopej. A už jsem doťopala. Dobře, takže ještě obvázat. Katou. Tak paní doktorko, jak se vám operace povedla? Dobře. Myslíte, že bude Anička zdravá? Že bude zase normální? Nebo se... Myslím, že bude normální. Dobře, tak je to fajn. Takže já vám pomůžu. Vezmi Aničku. Já tady odpojím toto. Ano. Musím odpojit. Tak. Tak operace proběhla celkem úspěšně, že kačko? Jo. Myslíme si, že bude Anička opět zdravá a že bude během 2 týdnů opět běhat venku, veď? Jo. Kde je tvoje asistentka? Ještě v operačním sále. Ještě na operačním sále uklízí, veď? No tak my bychom si mohli dát kávičku, co říkáš? Jo. Holkám tady pustíme něco na dobrou noc. Anička se za chvilku zbudí, tak aby se jí pěkně poslouchalo. Možná by jí mohl tadyhle králíček hlídat, viď? Jo. Tak, dobrou noc, Aničko. Dobrou noc, Aničko. Jak vidíte, Natálka má plné ruce práce. Je tady opravdu nepořádek. Musí to všechno sklidit. Ale já jí pomůžu. No, a my si můžeme dát klidu kávečku, Kašenko, budeme, prosím, že jdu kafe. Pokud se vám videjko líbí, tak nám dejte like. Ano. Odběr. Jo. A my pro vás samozřejmě natočíme další pokračování. Takže mějte se fanfárově a... Čusí, čusí. Já ti udělám taky. Čusí, čusí. A my jsme přijali do naší nemocnice novou pacientku.
Je to Tereska, viď? Terinka Opičková. No, ještě neku. Tak, Terinko, co tě bolí? Co máš, Bobo? Musíš jít taky na operaci nějakou? Co? Zavážeme nožičku, ano? Tak pojď. Já. No, aby někdo zvládl Teresce zavázat nožičku, to není jen tak, viď, paní doktorko? Ne.